Večer, vážení diváci, vítejte v aréně, tady u nás na Barrandově a předpokládám, že to téma, o kterém dnes se svými hosty budu mluvit, vás bude bavit, musí. Bude to ekonomika ceny. Já vám představím mé dnešní hosty. Předsedkyně Národní rozpočtové rady, docentka Eva Zamrazilová. Dobrý večer. Dobrý večer. Lukáš Kovanda, ekonom. Dobrý večer. Pane Kovando. A Tomáš Prouza, prezident Svazu obchodu a cestovního ruchu. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak, paní docentko, nebo paní předsedkyně, já se na vás obracím jako na první. Já jsem to naznačil, ceny. Já teď se nechci na začátku bavit o válce na Ukrajině, té tragédii, co se tam děje. Nechci se bavit ani o rizicích souvisejících s Ruskem a ruským plynem a podobně, i když k těmhle tématům se určitě dostaneme. Teď data, tvrdá čísla. Zdražování zrychluje. Po dlouhé době to vidíme na vlastní oči nebo cítíme na vlastní kůži. Když byla míra inflace takové imaginární číslo a nám se nezdražovaly potraviny, energie a podobně, tak se nás to de facto netýkalo. Teď se prostě zdražují věci, které používat jako musíme. Energie, nájemné, potraviny. Viděli jsme šílenství okolo pohonných hmot. Ty čísla jsou teď zhruba 10%. Hovoří se, že za březen možná bude 13%. Nevím. Tak, téma je na stole. Co k tomu říct? Začalo to vlastně velmi nečekaně už v letních měsících. Já vnímám tu inflaci postpandemickou částečně v takovém kontextu podoby situace po první světové válce, kdy vlastně v tom dvouletém období covidu lidé dostali peníze za neodvedenou práci, za nevyrobené zboží, neodvedené služby. A ty peníze samozřejmě měly, ale v důsledku těch pandemických opatření je nemohly do té míry utrácet. Ta pandemie způsobila poruchy v dodavatelsko-odběratelských řetězcích, což ve výsledku znamená, že vysoký objem té odložené poptávky se střetl s nízkým nebo nižším a nedostatečným objemem nabízeného zboží, částečně služeb. To hovoříte o autech a tak, kde prostě ta nabídka nebyla dostatečná, zastavená výroba, problémy s logistikou a zvyšující se ceny. Tak. A ta situace, kdy vlastně máte v ekonomice nadměrné množství peněz oproti tomu množství zboží a služeb, tak nikdy nemůže skončit jinak než inflací. A ta inflace začala ve stejném období, vlastně někdy v létě, a teď otázka, se zvyšovat ve všech evropských zemích. Ve všech. A teď dvě základní otázky. Kde to skončí? Jestli ta míra inflace, tedy zdražování, poletí furt pořád vzhůru. Dokonce jsem někdy četl komentáře, že se můžeme blížit ke 20%, pokud teď v březnu bude 13. Já vím, nemáme křišťálovou kouli, ale můžeme se blížit poměrně vysoko, což nás hodí jaksi z takového kultivovanějšího prostoru ekonomického trochu někam jinam. Přeci jenom 20% inflace je dost. Já jsem nechtěl říct Turecko, ale přeci jen bylo by to hodně. A ta druhá otázka, dá se s tím jako něco dělat? Na naší úrovni. Jedna teorie je, že je to všechno dovezené. Druhá teorie je, že Česká národní banka musí zasahovat, protože to má v zákoně, ale ty zásahy jsou neúspěšné. Nemůžeme říct, že ty zásahy jsou neúspěšné, protože oni zatím nemohli ještě začít fungovat. Tady došlo tedy ke zvýšení základních úrokových sazeb. Česká národní banka dělá podle mě svoji práci, plní svůj mandát a teď ještě vlastně začala intervenovat na to, aby devizový kurz přestal oslabovat, protože ten konflikt na Ukrajině vlastně my jsme pořád bráni v té skupině nějakých rozvíjejících se středoevropských, východoevropských ekonomik, takže tady bych... Já tomu jako rozumím, že dobře, poptávka po koruně koruna, klesla, ano, protože jsme příliš blízko Ukrajině. Vyšší koruna může pomoci boji s inflací, protože pokud by ta koruna byla ještě slabší, tak by vlastně zvyšování úrokových sazeb vůbec nedávalo smysl.
průmysl. A my jsme prostě jedna z mála zemí v Evropě, která vůbec s tou inflací má šanci něco dělat, protože EC, Evropská centrální banka, ačkoliv například v Litvě, Lotyšsku, Estonsku je inflace už třeba 14%, tak Evropská centrální banka nechává sazby pořád na nuli a pořád ještě přilévá ten olej do ohně formou toho, že tím jako brání českou peníze. Korunu, že je teď dobře, že máme českou korunu. Ne. Já nebráním českou korunu, jenom konstatuju, jaká je v této době situace. Každá situace má nějaká plus, nějaká minus a teď si myslím, že ta situace je pro nás relativně ještě docela komfortní, protože třeba v těch zemích jako v těch estonských, v těch pobaltských zemích, ta inflace může být naprosto nevídaná. Pane Prouzo, úplně stejné téma. Mě teda paní předsedkyně, to, že je ta situace komfortní, no já teda nevím, jak pro koho, jo. Já vím, z národohospodářského pohledu, jo, ale teď se... Relativně, z národohospodářského pohledu asi ano, z pohledu některých domácností, no. Pojďme se možná vrátit k tomu, co se tady v reálu děje a jaké politické nástroje se používají. Je to zvyšování úrokových sazeb, kdy minimálně na začátku z mého pohledu Česká národní banka byla zbytečně rychlá a bylo taženo spíš tím bojem, který tehdy měl s Alenou Schillerovou, kdy si dokazovali... Zbytečně rychlá, neměla zasahovat jako dříve naopak, ne, jo, protože... Ne, ty nárůsty jako byly jako výrazně rychlé, protože to, co my primárně potřebujeme, jestli jdeme na českou ekonomiku, tak potřebujeme, aby tady firmy jako investovaly do modernizace, aby prostě snižovaly energetickou náročnost. Vidíme, že tady začínají bojovat zejména národní firmy o kapitál, jestli mají v rámci té skupiny do Česka nebo do Rumunska nebo někam jinam, se začíná mít poměrně velký problém. A s tím mají úroky co společného? No, najednou to se prodražuje to financování a si nedává to nutně smysl. Spousta firm dneska říká přesně, co říkala paní docentka. Prostě byla tady zabržděná poptávka, nevydělá vám tolik, jak můžu. Chybí tady spousta zaměstnanců, že ani firmy vlastně nemohly vyrábět všechno to, co nacměly objednávky. A v tu chvíli ale vím, že musí modernizovat. A nejenom ty peníze jsou výrazně dražší, než byly. Já vím, ale ta inflace se skutečně rozběhla ke dvouciferným číslům a Česká národní banka ze zákona zasahovat jako musí. Ona dbá na cenovou stabilitu a kurzovou stabilitu. Jiný jako nástroj než zvyšování úrokových sazeb jako nemá. Tady je protinávrh, že začal naopak zasahovat pozdě, nebo proti názoru některých ekonomů, že měla zasáhnout podstatně dříve. Tak to jsou přece, jak můžeme to mít asi dvouhodinovou debatu, jestli dříve nebo později. Já to říkám z pohledu se konkrétních firem. To je problém. A problém samozřejmě, že to, co ČNB dělá, jako uvidíme v reálu za rok a půl, za dva. Bude to mít obrovské zpoždění. Ale v situaci, kdy dneska... A má to smysl? Pokud by totiž byla pravda, ta teorie, já si nechci říkat jména politiku, protože tady to jako není primárně politická debata, ale pokud by byla pravda to, co říká bývalý předseda vlády, že to nemá žádný smysl, aby Česká národní banka zvyšovala úrokový sazby, protože ona je ze 100% inflace, to zdražování dovezená. To znamená, se zdraží tedy financování, což máte pravdu, ale s inflací se to jako nepotkává. To ne, si myslíte taky, jo? No, já myslím, že ten historický problém vlastně byl v tom, že normálně fungující zemi by proti inflaci bojovala vlastně společně centrální banka a vláda. A snažil by se jako zhruba stejným směrem. Jsme byli v situaci za minulé vlády. A to teď je, ne? Teď ano, ale bavíme se o tom, co tady bylo před půl, tři čtvrtě rokem a co nastartovalo jako bohužel tu trajektorii, která kdyby možná lépe tehdy spolupracovala vláda s centrální bankou, tak nemusela být či nebo tak drsná. Ona, paní docentka to říkala, že jak si byly vyplaceny spousty peněz za neodvedenou práci ve formě těch dotací a tak. Ona, ta teorie tam byla taková, že lidé, kteří nemohou pracovat, dostanou více peněz, tak budou držet ekonomiku tím, že budou udržovat poptávku. Potíž akorát v tom, že se dramaticky zvedly úspory a žádná poptávka se nezvyšovala a teď ty úspory jsou prostě na trhu. To znamená, je tady obrovské množství peněz. To je jako přesně okolí, tak, protože vlastně celou tu dobu lidé slyšeli, jako bude hůř. A ve chvíli, slyšíte, bude hůř, tak přece neutrácíte své úspory. To je možná ten problém, kam jsme se dostali. Pane Kovando, a vy jste představitel banky, jo? Vy jste bankéř. To máte jako radost, ne? Zvyšují se úrokové sazby. Když rostou, tak samozřejmě, že je to pro banku dobře. Pro banku dobře, máte tam obrovské množství peněz od klientů, který tam spoří, takže vy jste takový spokojený, ne? Já vím, že úkolem je tady být ďáblův advokát. Všechny banky jsou
relativně spokojené, když rostou úrokové sazby, ale samozřejmě si všímají toho, že na stranu druhou je tady menší poptávka třeba firem po úvěrech, protože při těch úrokových sazbách to prostě pro ty firmy není často únosné, ale ty banky jednají tak, jak jednají, a je pro ně klíčové také to, jaká je situace na mezibankovním trhu, jakou úrokovou sazbu nastavuje Česká národní banka. Jestliže, když to řeknu lidově, si mohou ukládat u České národní banky výhledově už možná za 6%, pokud by se tam dostala sazba, což z dnešních slov viceguvernéra Marka Mory nelze úplně vyloučit, že to půjde až tam, protože řekl, že vidí ty sazby citelně na úrovni 5%. No, to je právě tak, ono, jo. A teď už to začne být jako... Pro ty banky je to výhodné, protože oni si uloží peníze. Oni to diváci možná nebudou jich půjčovat. Rozumí, pokud se zvyšuje úroková sazba, tak se prodražují úvěry, včetně těch hypoték a podobně, a volnou hotovost, které banky mají, tak si právě za tento úrok ukládají u České národní banky, což je v podstatě takový jistý kšeft. Je to jistý kšeft, protože je málo pravděpodobné, že by centrální banka, takřka vyloučené, zbankrotovala. To asi je vyloučené, to chápu. Nevím, jestli to není příliš odborná debata. A teď k těm cenám, pane Kovando. Mně to, víte, ty čísla, pokud budou za březen, a to uvidíme, dejme tomu, za 10 dnů. 10. dubna nebo za 14 dnů, pokud budou 13-14%. Tak, myslím, inflaci. No... Myslím si, že to je teprve zahřívací kolo, že ty inflační tlaky se rozjíždějí a my nevidíme vlastně, kam až se mohou dostat. Já si myslím, že tak jako se na přelomu roku uváděla taková ta kritická hodnota těch 10%, tak nyní už se hovoří o 20%. A vezměte si, kolik času uplynulo, zase tolik ne, necelé 3 měsíce. Takže já si myslím, že za 2 měsíce my můžeme tady hovořit o 25-30%, ale já bych nerad strašil. Nicméně, než když se bavíte s potravináři, tak vám říkají 30% zdražíme, možná 50. To slyšíte ze všech možných koutů české ekonomiky. Takže já si myslím, že ještě takové ty odhady nyní, že ta inflace bude nějakých 11,5 za celý rok letošní. Nebo 12%. No, ona je pocitově ještě vyšší, poměrně jo. Tedy optimistická. Ona je pocitově vyšší, protože minulý rok ta inflace byla poměrně výrazná, ano, ale třeba potraviny se zdražily zhruba o 1%. Ani ne, 0,8. 0,8, jo. To znamená, reálně jsme četli o vysoké inflaci, prakticky jsme platili za ty věci, které si nemůžeme dovolit odložit. Potraviny, energie, stavební materiály a tak. No. Stavební materiály můžete odložit. Přesně tak. Řeknete si, no dobře, tak maso, mléko musíte kupovat, protože jinak zemřete. Jediný náraz minulého roku byly energie v závěru roku, které se odložit nedají. Nicméně to bylo až závěr roku. Teď to na nás dopadlo jako v plné síle. Tak. Proto tahle inflace bude mít tíživější sociální dopady než ta loňská, protože se týká potravy. Paní předsedkyně, guvernér České národní banky říkal, že lze očekávat pokles reálných mest o 5-8%. A upřímně, generace dnešních, dejme tomu, třicátníků, ale i čtyřicátníků si jako nepamatuje na reálný pokles mest. Pořád to bylo, každý rok bylo o trochu lépe. Opravdu si to generace třicátníků, čtyřicátníků nepamatuje. Dá se říci, že v podstatě od roku 2000, možná s výjimkou 2008, žádné takové situaci nedošlo. Pro lidi je to zcela jako nečekané. Jo? A teď otázka je, máme pořád očekávat, že bude lépe a lépe a lépe? Není tohle jako normální, že občas hold se stane, že ta sinusoida jde dolů? Protože pro generaci čtyřicátníků je to šok. Brali si hypotéky ve velkém, platy stoupaly, životní úroveň stoupala, žít v České republice bylo v podstatě mimořádně příjemné. A teď hypotéky se zdražují, dostupnost bydlení se zdražuje, přestává být lépe, na což prostě 20 let nejsme zvyklí. Tak. Přesně tak, než jsme na to zvyklí. A ve všech učebnicích dějopisu a hospodářské historie vidíme, že prostě hospodářské poruchy přicházejí. Pochopitelně tahleta doba sebou nese to, že v Evropě nebyla skoro 100 let válka a prostě my teď neseme následky agrese ruské na Ukrajinu. Tohleto tady by nebyl samozřejmě takový tlak na ceny. Kdyby k té agresi nedošlo, tak bychom byli tam, kde ta centrální banka ještě v půlce února čekala. Ale k
k těm mzdám poklesu reálných mezd. My jsme, říká se často, že ta inflace je dovezená, dokonce někdo je schopen říct, že ze 100%. Není tomu tak. My jsme si minimálně polovinu těch inflačních tlaků zavařili sami. Tím, že vlastně mzdy rostly několik let rychleji než produktivita práce. To je vždycky problém. Pokud je to, můžete to mít jeden nebo dva roky, ale jestliže to děláte 5-6 let, tak potom v té ekonomice opravdu vzniká nějaký inflační tlak. Rostou takzvané jednotkové mzdové náklady. Ty u nás rostly za poslední, tam to je takový indikátor, je to trošku odborné, já se omlouvám, ale je to takový indikátor makroekonomické nerovnováhy, který sleduje Evropská komise. A ten tříletý průměr přes 20% je u nás nejvyšší v celé Evropě. To znamená, ten trh práce, který vlastně od roku 2018 ukazoval tady víc pracovních míst než nezaměstnaných, což logicky vedlo k tomu, že lidi nemohli, zaměstnavatele nemohli sehnat zaměstnance. Když už je sehnali, tak si je přetahovali, kdo si komu zaplatí víc. Do toho byly tlaky z MPSV na zvyšování minimální mzdy, aniž by ten člověk, kterou tu minimální mzdu pobírá, zvýšil svoji produktivitu byť jen o korunu. To znamená, že toto nemohlo skončit jinak než inflací. Akorát vždycky se čeká na nějaký nějaký katalyzátor, jako třeba v chemické reakci, který pak tu reakci celou spustí. A tam ještě bylo to, že vlastně, já jsem hovořila o těch vládních výdajích, které já nepopírám to, že ty peníze muselo se pomoct domácnostem a muselo se pomoct firmám před kolapsem. Ale prostě mělo se to patrně dělat adresněji, méně plošně, protože takto přišlo do ekonomiky příliš mnoho peněz s tím inflačním potenciálem. Nahrávka na smeč. Pane prezidente, předpokládám, že nebudete souhlasit, protože tady se jako červená nit táhne ta otázka, jestli ten obrovský státní dluh za poslední 3 roky, což je takřka 1 bilion korun. Deficity státního rozpočtu jsou takřka 1 bilion korun za 3 roky, který si stát půjčil. A ten bilion korun je v ekonomice. Ono je odůvodňováno, že to je výdaj na COVID, což není pravda. Jo, stát hospodařil v hlubokém deficitu a ty výdaje na sociální služby, důchody, všechno to, co stát platil, bylo prostě v ekonomické nerovnováze. To je jeden komentář k tomu státnímu rozpočtu, u tomu tématu. A za druhé, ta covidová podpora byla nebo nebyla dostatečná? Bylo to příliš plošné a nesmyslné? Je ta inflace a ty deficity skutečně udělána nebo způsobena tou covidovou podporou nebo ne? Tak. Ta covidová podpora byla v řadě případů nastavena velmi špatně. Byly tady vlastně jako 2 typy programů. Jeden vlastně na záchranu firem, kdy se platily aspoň část těch nákladů. A tam si myslím, že Je někdo, kdo se v tom vyznal v těch covidech? Já jsem to asi v polovině, myslím, COVID-25 a pak už jsem to nějak přestal sledovat. Já nevím vlastně, kde to nakonec skončilo, kolik těch covidových programů nakonec bylo. Já to pak přestal sledovat. To tady byl čistě marketing, protože se vládě líbilo vlastně každý týden mít tiskovou konferenci. Máme nový program, někomu dáváme peníze, místo toho, aby si vyřešil jako jedním programem plošným. Ale to, co šlo podnikatelům záchranu firem, bylo výrazně nižší než všude jinde v Evropě. Kdy to naopak bylo velmi přepálené, tak byl program antivirus, protože vlastně mantra předchozí vlády, trošku co říkala paní docentka, jako zachráníme pracovní místa za každou cenu. Místo, aby se řeklo, tady 30% lidí dávno mohlo přejít do jiných oblastí ekonomiky, mohli začít pracovat někde jinde. Pomohlo by to všem. Proč se to stalo? Jo? Já se na to tady upozorňoval, že na začátku toho covidu to bylo jako logické. Zachráníme tu ekonomiku, máme prostě umělou brzdu, no tak ji budeme zachraňovat, aby byla ve stavu, jako když to začalo. No dobře, ale když ten covid trval 2 roky, no tak logicky nemůžeme ekonomiku vrátit do stavu před 2 lety. Ona by se změnila tak jako tak. To bylo trochu... Já bych si platil jako naprosto jednoduchá analýza. Prostě ti, kdo byli voliči bývalé vládní koalice, těm se lily peníze. Podnikatelé to nebyli, proto ty peníze nedostávali. Byly tady třeba speciální dávky, vzpomněte si na rouškovné pro důchodce 5 000 korun. Zase,
To byla ta typická voličská skupina. Ale když jsme se dívali na analýzu růstu životních nákladů různých skupin, tak třeba rodinám s dětmi během covidu životní náklady rostly mnohem víc než důchodcům. Ale rodiny s dětmi nedostaly ani korunu, protože to nejsou typičtí voliči bývalé vládní koalice. Pane Kovando, když posloucháte pana Prouzu, jak to bylo s tou covidovou podporou? Jo? Tady se stejná červená nit táhne to, že ten bilion korun byl vyhozen z okna. Vy jste to kdysi nazval helikoptérovými penězi, vy jste proti tomu protestoval. Já tady jenom říkám, že té covidové podpory zdaleka nebylo tolik. Že pod tu covidovou podporu se skovaly běžné výdaje státního rozpočtu a předvolební sliby. Ať už to bylo tedy rouškovné, ať už to bylo přidávání 5 000 korun k důchodu, možná i ten antivirus. Otázka. Tak ono je vlastně velice složité odlišit opravdu, co z těch peněz šlo na ty covidové účely a co z těch peněz šlo na, řekněme, kupování si voličů. To zatím nikdo úplně přesně nerozklíčoval. Myslím si, že je to skvělé téma na nějakou diplomovou práci, protože skutečně, jak už jste tady naznačili, tak v těch programech byl velký chaos. A to vlastně znepřehledňuje to, co šlo kam. Samozřejmě ta podpora byla vysoká. Na stranu druhou, kdyby došlo k tomu, že jaksi nebyla účelná, tak přece bychom tady měli nárůst míry nezaměstnanosti. A ten jsme neměli, protože nutně ti... To bylo kvůli tomu antiviru. Jako je pravda, že já jsem tady měl někdy po konci léta Josefa Středulu, někdy na začátku září, tak ten pořád ještě měl varovné signály, že bude stoupat nezaměstnanost, ale nikdy se nic taky... To mělo řada lidí takové signály, ale nezaměstnanost zůstává nejnižší v Evropské unii, dokonce v zemích OECD. Takže z toho plyne, že zřejmě tedy v tomto ty programy splnily svůj účel. Já neříkám, že to nemohli zvládnout levněji. To skutečně takový rozbor jsem ještě neprovedl. Zřejmě ano. Ale na stranu druhou zase nemůžeme říkat, že by se úplně minuli účinkem, protože jestliže skutečně by taková kvanta třeba podnikatelů, jako se hrozila, přicházela o práci, nebo tak oni by šli přece na úřad práce. Už bychom je museli vidět v těch číslech za nezaměstnanost. A my je tam prostě nevidíme. Paní předsedkyně, teď to téma státního rozpočtu. Teď máme schválený rozpočet 280 miliard, pokud si dobře vzpomínám, což je zhruba o 100 miliard jako lepší, než bylo původně ten plán. Tam bylo 376 miliard. No, upřímně řečeno, mě to zase jako skvělý výsledek úplně jako nepřijde, jo. 280 miliard. Pořád je to 280 miliard, je to obrovská suma. A navíc je otázka, jestli vlastně ještě platí teď. Protože on byl schválen jaksi v podobě předválečné, dá se říci. Teď prostě nevíme ty dopady války, nevíme samozřejmě náklady na 100 tisíce lidí, kteří sem teď přichází z Ukrajiny. Já si ještě pamatuju na vyjádření ministra vnitra, který říkal, že jsme připraveni na 5 000 uprchlíků. Dneska jich tady máme 300 tisíc, což sebou logicky nese náklady. Já vůbec nechci debatovat o tom, jestli máme pomoci nebo nemáme. Můj názor je jednoznačný, máme. Akorát ono to nějaký dopad na státní rozpočet mít bude. Jak to teda je? Platí ten státní rozpočet? Je to realistický nebo jako on platí, ale já nevím, jestli teda už se nepřipravuje někde nějaká novela, jak to je? Takže já bych to shrnula jenom. Novela, jestliže bude, tak jasně říká pan ministr Stanjura, že bude až někdy v červnu nebo červenci. Myslím, že to je poměrně rozumné, protože když si vzpomeneme na ty první měsíce covidu v roce 2020, kdy vlastně tady ještě snad nebyl nikdo v nemocnici, ale státní rozpočet už se, deficit státního rozpočtu už se novelizoval ze 40 miliard na 200, za další měsíc na 300. Rozvolnilo se základní pravidlo rozpočtové odpovědnosti na celých 7 let dopředu. Potom v červenci se deficit zase navýšil, rozpočet novelizoval na 500, nakonec skončil na 367, což jakoby tedy představovalo úspěch proti té 500. Napálili. Já jsem moc ráda, že tohle, že nevidíme druhé dějství, prostě ne, to určitě jo. Já jsem to myslel takhle, jo. Ano.
já jsem to myslel takhle. Jestli budou stačit ty peníze. Tak jo. A navíc, to jsou dodatečné výdaje, tlak na dodatečné výdaje. A i v tom 280 miliardovém deficitu, jako tam nebyla jako prudká odvaha sáhnout na ty zásadní výdaje. Tam se prostě udělalo, poopravovalo to nezbytně nutné. A to rozhodnutí sáhnout opravdu na ty mandatorní výdaje, to učiněno zatím jako nebylo. Ale otázka je, jestli učiněno bude a jestli to vlastně teď průchodné. Dobře, takže učiněno být nemohlo. Udělat nějaké zásadní změny v těch mandatorních výdajích nebo i na té příjmové straně, protože to všechno podléhá zákonnému legislativnímu procesu. Bez toho to prostě nejde. Takže tady bylo dobře, že to rozpočtové provizorium skončilo dříve, než vlastně mělo. Skončilo, pokud vím, včera nebo předevčírem. A nyní tedy uvidíme, jak se zapíše do toho rozpočtu, jak se tam propíše i ta inflace. Ta paradoxně rozpočtovým příjmům pomůže. Uvidíme samozřejmě, jakým způsobem se budou vyvíjet ty výdaje nejen na tu uprchlickou krizi. Samozřejmě, tam si myslím, že to spíš jako tak opticky vypadá velmi vysoké. Ale budou to jednotky miliard. Ale přesně tak. Jasně. Uvidíme, také pomáhají občané ze svých peněženek. Určitě dostaneme nějaké peníze časem i z okolních států. To si myslím, že je nespochybnitelné. Ale co si myslím, že může být podstatné, je to, jak se budou kompenzovat našim nejslabším občanům, domácnostem náklady na bydlení v podobě těch drahých energií. A tady už teď víme, že teda bude jedna mimořádná valorizace důchodů v červnu. Ta je povinná. Ano, ta je povinná. To by muselo být. Ještě se tady neřeklo to, že jestliže skutečně inflace dosáhne v květnu nebo v červnu 14%, což v současné době není vyloučeno, tak to vlastně bude znamenat 5% vzestup cenové hladiny oproti lednu. A v tom momentě by za dalších 6 měsíců musela následovat druhá mimořádná valorizace důchodů. Ta by ovšem byla levnější, protože by nezasáhla 6 měsíců roku, ale dejme tomu jenom 2. Ale jenom abychom pro pořádek nezapomněli na to, že máme v legislativě sociální zabudovány mechanismy, které budou bránit obyvatelstvo před jaksi těmi dramatickými dopady. Pane prezidente, tak teď to tady padlo. Uprchlická krize je velmi viditelná. To vidíme. Je to velmi emotivně strašně náročné vidět ty ženy, děti nešťastné a tak. Ale z pohledu státního rozpočtu tady padlo, půjde o jednotky, možná desítky miliard, pokud v tom zůstaneme sami. Evropská unie pravděpodobně nám pomůže, takže ten strašák velkého státního zadlužení kvůli Ukrajině nebo té uprchlické krizi, to realistické není. Ovšem inflace běží, tlak na zvyšování sociálních výdajů tady bude, on mimochodem je tady zákonný, to je logické. Vysoká inflace pomáhá s daňovými příjmy, to je pravda, ale nikam to v zásadě nevede. Pořád jsme u toho rozhodnutí sáhnout na ty sociální výdaje, jestli v tuto chvíli je vůbec průchodné, abychom se bavili o nějakém zlepšování hospodaření státu, jestli to vůbec je téma, jo? No, téma to být musí, protože už nemáme kde brát. Promiňte, jsem to takhle schrnul do provokativního balíčku konstatování. Ne, ale já jsem si potřeboval si začít říkat, že vlastně dobře už bylo. Jo, a budeme muset jako dohnat ten dluh, který my tady máme 10-15 let, když se vlastně nedělali žádné zásadní reformy. Nikdo pořádně neudělal reformu důchodového systému. Nikdo se nesnažil, aby si všichni vlastně začali šetřit na důchod výrazně víc než v minulosti. Potřebujeme bez pochyby výrazně si pár na sociální dávky, aby byly mnohem adresnější. Pro ty nejchudší budou muset jít nahoru, to je myslím si naprosto jednoznačné, ale pak je tady spousta věcí, které jako půjde poškrtat. A třetí věc, která je jako možná důležitá. No a to třeba co? Ale jenom ještě třetí věc, která je jako velmi důležitou, už se bavíme
s těmi Ukrajinci, Ukrajinkami, kteří přicházejí. Vlastně téměř všichni říkají, dejte nám možnost pracovat. My se chceme starat sami o sebe. My nechceme tady být, brát sociální dávky. To je jako důležité, protože se šíří spousta pomluv, lží. Není to pravda. Oni jsou ochotní a schopní starat se o sebe, když to jenom trošku pomůže. No a druhou stranu tady musím říct jako poznámku, že to jsou většinou ženy, děti a staří lidé. Jo. To opravdu velké většině je. Pravda je, že ty ženy, my sami jsme ve dvou bytech ubytovali dvě ukrajinské rodiny, oni pracovat chtějí. Potíž je akorát v tom, když mají sebou malé děti, tak o ty děti se musíme postarat, oni musí být někde ve škole nebo ve školce, aby ta žena mohla pracovat. To je jako tak, logika věci. Ne, ale pro mě třeba důležité, že vláda jako jednu z prvních změn, co udělala, kromě toho, že to vízum rovná se rovnou pracovní povolení, to je jedna důležitá změna. Takže vlastně výrazně zjednodušila pravidla pro zřizování dětských skupin. To je přesně ale ten smysl, jak to může fungovat. Když to bude 6 ukrajinských rodin, jedna z těch žen se může starat o děti, další můžou pracovat. To je přesně ta cesta, jakou to dělat. A dát jim šanci, zejména částečné úvazky, což mi jako prospěje ale i Čechům, protože tady i spousta českých žen, které by se rádi vrátily na 4-6 hodin denně do práce, ta nabídka zkrácení úvazku byla historicky omezená. Teď vlastně budeme donuceni, v podstatě to dobře, že jich bude výrazně víc, takže to je jako věc, která pomůže. Přijdou lidé, kteří budou pracovat, ono je to také konkurence pro Čechy, pro naše zaměstnance, protože co bychom si povídali, je celá řada oborů, kde ty pracovní návyky po těch 2 letech covidu nejsou úplně 100%, zvlášť když tedy nezaměstnanost je v podstatě nulová, obava o práci a konkurence tady úplně jako cítit není. Jo. Tak. Ale zároveň prostě těch Čechů není dost, jako jim pracovat chtěli. A když se pojádáte nejenom do průmyslu, pojďte se na nemocnice, pojďte se na domovy důchodců, to jsou jako i český sociální systém. Už dneska několik posledních let funguje na lidech z Ukrajiny. A zdaleka nejenom na těch pomocných pracích. Švědete na nějakou malou nemocnici, budou tam ukrajinští lékaři. To je jako otázka, jo, z vlastní zkušenosti. Ta rodina, která bydlí v tom našem bytě, v té kancelářské budově, kde jsou prostě 2 byty, tak tam bydlí teď ukrajinské rodiny. Tam jsou 3 děti v teenagerském věku, který jako mluví velmi dobře anglicky. Jo, to je prostě tak. Je to tak, že pořád považujeme ty Ukrajince za vhodné na práci, kterou vlastně Češi dělat jako moc jako nechtějí, fyzicky velmi náročné, noční služby a takovéhle věci. Já jenom když vidím úroveň konkrétně těch dětí, tak jsem si vlastně říkal, jsou velmi vzdělaní lidé, kteří za 2-3 roky budou připraveni pracovat s velmi dobrou angličtinou. No. Tak ale to už to platí teď, se pohrubě, já tady je spousta lékařů z Ukrajiny, zdravotních sester, v českých IT firmách je spousta programátorů z Ukrajiny, z celého postsovětského prostoru, čili ono už dávno neplatí to, že to je levná práce, tak jak tady šíří třeba někteří odboráři. Já jsem zaregistroval vyjádření Josefa Středuly, kde říkal, že je to nepřípustný tlak na nízké mzdy příchod lidí z Ukrajiny. To mi teda přišlo opravdu zvláštní. Pane Kovando, má ta uprchlická vlna obecné téma pro nás nějaká pozitiva, či případně pokud má, tak jestli převažují ta negativa, tohleto téma? Byla tady debata před válkou, že stálo se to být klíčové téma vlastně letošního roku po ukončení covidu, alespoň ekonomické, jak tedy zajistit více lidí ze zahraničí. Teď sem přišli, by to jsou samozřejmě strukturálně zejména ženy, tak přeci jenom trochu v některých oblastech by to určitě mohlo pomoci té situaci na trhu práce. Byť samozřejmě třeba vnímat ty lidi primárně jako uprchlíky před válkou, kteří tedy prchají před nouzí bídou, dokonce vlastně si u nás zachraňují život, až dá se říci. Takže je to velice tragická okolnost, za které se u nás ocitají, ale jsou tady a do určité míry je lze využít v potravinářství, v zemědělství, ve stavebnictví asi moc ne, když to jsou zejména ženy, ale určitě v těch oborech, které se jmenoval tam ano a v některých dalších také. A souhlasím s tím, že to není už jenom taková ta opravdu málo kvalifikovaná pracovní síla, že to už nejsou jenom sběračky a česačky třešní a jahod nebo uklízečky, ale že ta pracovní síla je mnohem kvalifikovanější, takže se nabízí samozřejmě některé možnosti, jak vlastně s touto kvalifikovanou pracovní sílou dále zacházet.
a pomáhat tím české ekonomice. To je jeden efekt, ale druhý efekt samozřejmě je ten, a to si nemůžeme zastírat, že tady máme statisíce lidí, z nichž třeba i podstatná část tu zůstane. Možná se ty rodiny i zcelí, to nikdo teď neví. To záleží také, jak se vlastně vyvine situace na bojišti. A to znamená tlak na růst cen nemovitostí, ale i na růst cen potravin, protože třeba najednou nasytit třeba o 400 tisíc více krků, což je samozřejmě přirozené. Určitě bychom to všichni měli učinit, ale musíme si říci, že prostě tento ekonomický efekt tady bude. Že to je další jakoby inflace, která tady bude nad rámec už těch všech dalších inflačních tlaků, které tu jsou. Dobře, možná jednu věc si můžu, ale ono to ale přece dobře tady zůstane, protože Česko vymírá, Česko stárne. My potřebujeme někdo si novou krav, abychom dokázali dlouhodobě fungovat jako země. Některé studie, někde jsem četl, že u uprchlických vln to funguje tak, že dokonce až 2/3 lidí se nakonec do své země nevrátí. Já nevím, jestli se to dá zobecnit na tento případ. Já nejsem sociolog, nedokážu to hodnotit, ale budeme muset počítat s tím, že samozřejmě celá řada lidí. To možná bych chtěl geopolitického stratega nebo vojenského, který by odhadl, jak dopadne. Samozřejmě pokud by třeba Ukrajina padla do rukou Ruska, tak si myslím, že odejde odsud daleko méně Ukrajinců, že spíše to bude tak, že se budou scelovat ty rodiny. Pokud naopak Ukrajina si svoji nezávislost uchová, tak zase asi to bude větší počet Ukrajinců, kteří se tam vrátí. Paní docentko, můžu nadhodit další téma. Teď už asi poslední téhle debatě je energetika. Já se přiznám, že mě to trochu trápí. Jo. Já nemám příliš rád a přiznám, že se odkopu tu debatu o jaderné energetice, která vyřeší relativně snadno náš energetický problém, protože jakýkoliv další nový blok bude dostaven někdy za 20 roků, jo, tak to teď neřeší náš krátkodobý problém. A současně vidíme, že ta závislost na Rusku tady jako je a bude v každém případě problematická. Mluvím o plynu, mluvím samozřejmě o té ropě. Má to nějaké jako řešení? No, to samozřejmě nemám. Ale jestli to vůbec má nějaké řešení. Já chápu, tak že jako teď řešení to samozřejmě ta situace řešení mít bude, ale bude to prostě řada vrstev, které se budou muset nějakým způsobem vzájemně doplňovat. Tak v první řadě si myslím, je dobře, že se konečně přestala ta jaderná energie demonizovat a stane se s ní teda definitivně čistý zdroj a prostě ten Temelín se respektive ty Dukovany se postaví. A nebo v obojí dvojí. Určitě to není špatně, i když to není samospasitelný. Já nevím, mě to teda, jako se přiznám, ještě v souvislosti s tou válkou, když vidíme, že ty Rusové se vrhli na ty dvě jaderné elektrárny a otevřeně s nima vydírali, jak s Černobylem, tak s tím Záporožím, tak mi to teda spíš přijde jako argument proti těm jaderným elektrárnám. Dobře, ale jaké my máme jiné možnosti? Ruský plyn? To prostě bylo přechodné řešení paní Merklové a dostali jsme se tím de facto do pasti. No, pak samozřejmě zbývá nám tu ještě nějaké uhlí, to je potom zase ta špinavá záležitost, kterou samozřejmě bychom těžce prosazovali v Evropské unii. Můžeme více, ano, jsou tady dotační programy na zateplování, můžeme postupně začít šetřit, ale to prostě nebude zítra. Můžou si všichni koupit fotovoltaický panel někam na balkon, ale prostě to zase, kdyby to chtěli udělat hned, bude obrovská poptávka, ty panely by se zdražily, ve výsledku by to smysl, takže jde asi o to, že nějaká ty klimatické cíle se patrně posunují, můžou se měnit i kvalitativně a my prostě samozejmě země s těmi, klimatickými zdroji, které máme, jsme v problému, protože nám to prostě nefouká a nesvítí tolik jako v Německu, v Holandsku a v jiných zemích. Tak jsme v problémech, budeme stavit jaderný elektrárny. Rozumím. Jako pragmaticky jednu věc. Jeden z musíme stavět, budeme déle spát uhlí, a myslím, že to všichni rozumí. Důležité je ale nezapomínat na úspory. To jako Češi nemají rádi. A to je jedno, jestli domácí firmy. Ale možná jedna konkrétní ilustrace. Jsme loni v létě na Šluknovském výběžku a tam přesně poznáte, když jste přešel hranici do Německa.
Přitom na každém domě je solární panel, u každé zární chatky tepelné čerpadlo. A to je věc, kterou jsme tady už roky mohli dělat. A nedělali jsme. A teď jako nás to bohužel stojí víc peněz. No a ta jaderná energetika. Já jsem poslouchal Danu Drábovou, což je taková moje oblíbená činnost na YouTube. A ona tam říkala, že ten Temelín má nevyčíslitelnou hodnotu. Mně to přišlo zase jako úplně z druhé strany, že jsme rezignovali na jakoukoliv ekonomiku, protože jaderná elektrárna Temelín má nevyčíslitelnou hodnotu. To znamená, nebudeme počítat, kolik to stojí. Je to jako jedno, protože to má nevyčíslitelnou hodnotu. Mně to teda úplně v pořádku nepřijde. Jo. Úplně ne, já myslím, že navíc u každé stavby jeden elektrárny platí, že je výrazně dražší, než se plánovalo, a je výrazně delší, než se plánovalo. Jo, takže to, jak dneska slyším, neřešme úspory, dostavíme další jaderné bloky, tak to je špatně. Já myslím, že ta mantra musí být, začněme šetřit, kde to jde. Přesně. A ano, budeme-li mít jednou prostě nové bloky, dává nám to jistotu. Ale to, takhle nějak to myslím, jo, protože jako říkat, všechno vyřešíme dostavbou Temelín, to je sice možné, ale on to bude za 20 let. A když do té doby nebudeme nic dělat, tak je to taky jako špatně. Pane Kovando, tohle to téma, jo. A ještě jedna věc k té ropě, jo. Vladimír Putin dneska oznámil, že budou přijímat platby od nepřátelských zemí, včetně nás, za ropu a plyn, jenom v rublech, jo, což znamená, hejte, dejte si pozor, protože jestli nám budete moc houpat s tím kurzem, tak se nedoplatíte. Jo. Vladimír Putin nám řekl, hlejte, sankce, nesankce, vy si budete muset sami pohlídat, aby ten kurz rublu nebyl nějak dramaticky špatný, protože pak se prostě nedoplatíte. Mně to přišlo jako zvláštní. No. A teď je to tak, že my se bez toho jejich plynu a ropy prostě opravdu neobejdeme. Vladimír Putin tím vlastně do určité míry přenáší ty náklady a to riziko těch sankcí, které na ně uvaluje Evropská unie, zpátky tak, na Evropskou na nás, unii, protože vlastně ona bude muset teď nějakým způsobem čelit výkyvům toho kurzu a za ty výkyvy mohou ty sankce, které vlastně společně se Spojenými státy hlavně uvádí Evropská unie. Ale vlastně nejnověji na to reagoval Mario Draghi, bývalý šéf Evropské centrální banky, nyní italský premiér, který vlastně signalizuje, že Itálie nebude v rublech ten ruský plyn platit, což pokud se to chytí další klíčové ekonomiky Evropské unie, může opravdu být ten zlomový moment, který rozhodne o tom, že prostě Evropská unie nepřistoupí na tu platbu v rublech, což znamená odstřížení Evropské unie od ruského plynu. Se všemi následky, které to bude mít, Rusové na tom budou trvat. Typu České republiky, které jsou samozřejmě na plynu výrazně závislé, ale rozhodující bude postoj Německa. Teď je podle mého soudu rozhodující je to, jak se rozhodne kancléř Scholz, jestli přistoupí na platbu v rublech či nikoli. Ale ten signál Itálie bych úplně nepodceňoval, protože Itálie zatím při uvádění všech těch sankcí byla zdrženlivější, troufám si říci, než třeba Spojené státy nebo Británie. A to, že nyní vyslala takto rychle signál, v podstatě hodinu, dvě poté, co to Vladimír Putin oznámil, tak to si myslím, že je silný signál pro celou Evropu. A Mario Draghi, co by bývalý šéf Evropské centrální banky, má značný neformální vliv. Takže já si myslím, že pro Němce teď bude velmi těžké z tohoto vybruslit a říci, ono už samo o sobě je to potupné vlastně přijímat tu platbu v těch rublech. A nyní vlastně by to bylo pro Němce ještě potupnější, když Itálie už říká, že to vlastně nechce dělat. Paní předsedkyně, vy jste bývalá členka bankovní rady České národní banky a bankéřka, tedy co vy na to? Bylo taky jako překvapivý. Podívejte se, musíte si obstarat rubly, po rublech tedy bude poptávka, my jiný platby přijímat nebudeme, no tak vy jste odpovědný za to, že ten kurz bude v pořádku. No. Jasné vydírání, jasné zamítnutí. Vyděračům se neustupuje. Jasné slovo. Dámo a pánové, já moc děkuji za to, že jste přišli. Děkuji za pozvání. Díky za pozvání. A vám, vážení diváci, děkuji za pozornost.